Tak, dobrý den. My jsme si pro vás připravili přednášku Je veganství vhodné pro děti? My se nejdřív krátce představíme. Já jsem teda Radana Dymáčková, jsem doktorka na onkologii v Masarykově onkologickém ústavu v Brně a veganka jsem asi necelých 5 let. A ještě spolu i s Dagmar jsme vlastně ve zdravotním týmu České veganské společnosti. A to je asi všecko. Dobrý den, já jsem Dagmar Štruncová, jsem vlastně vystudovala jsem farmacii, teď jsem na mateřské dovolené, mám 2,5letého malého vegana doma a jinak ještě studuji teďka na Lékařské fakultě Masarykovy univerzity doktorské studium vlastně na téma právě rostlinné stravy. Dobrý den, ahoj, já jsem Vladimír Futák. A věnuju se profesionálně trénování kyokushin karate a jsem od malička sportovec, jsem vegetarián, jsem 28 let a vegan a tento rok 25. A mám 2 děti, 8letého Štěpána, 10letého Filipa, oba dva jsou vegani. A s tím, že Štěpán neúplně striktní a oba dva jsou aktivní sportovci. Takže z toho důvodu se věnuju výživě, a jak u dětí, tak u sportovců. Tak a my se jenom ještě zeptáme, aby jsme trošičku věděli, jaké je složení publika, jestli můžeme, kdo je tady vegán, jestli se můžete přihlásit. Dobře, děkuji. A kdo je tady třeba vegetarián? Výborně. A běžně se stravující jsou tady mezi námi? Jo, pár taky, děkujeme. Tak jo, tak děkujeme za ukázku. Tak a my začneme. Ještě než začneme teda tou přednáškou, tak jsem chtěla říct ten průběh, to jsem zapomněla. My vlastně v průběhu budeme se přibližně střídat první půlku, řeknu tak nějak já, druhé se ujme Dagmar, ale budeme to takový trošku interaktivní, budeme si do toho různě doplňovat, Vláďa tady bude do toho zasahovat a když někdo z nás bude mít prostě k tomu něco co říct, tak si prostě budeme tady tak nějak jako o tom diskutovat. Bude to přibližně na hodinku a potom tu půl hodinu bychom chtěli věnovat diskuzi, takže kdo bude mít dotazy, samozřejmě, když bude něco nejasné, můžete i v průběhu té přednášky do toho zasahovat, ale potom bude prostor na dotazy a po skončení ještě, když bude mít někdo třeba nějaký individuální dotaz, který nebude chtít veřejně, tak tady budeme 10 minut ještě k dispozici vlastně po té přednášce. Tak a už začneme. Já jsem teda měla minulý týden vlastně přednášku úvod do veganství, tak něco z toho, jestli jste tady někdo byli, tak se bude trošičku opakovat, ale zase na druhou stranu u těch dětí jsou to zrovna důležité informace, takže první z toho je, jak se staví výživové organizace vlastně k tomu, jestli je veganství vhodné pro děti. Jsou na to 2 takové odlišné názory. První je, kdy vlastně v podstatě ty západní země, myšleno jako Amerika, Británie, Kanada, tak v podstatě ve svých doporučeních ty výživové organizace doporučují, že pokud je ta strava vyvážená, dobře sestavená a je suplementovaná B12, takže je vhodná vlastně pro jakékoliv období. Nutný je samozřejmě dohled nad určitýma živinama, musí si to člověk hlídat nebo pro to dítě, ale je to prostě závěrem je, že je vhodná jak pro těhotné, pro kojící, tak pro děti. Někde v některých těch organizacích apelují i na to, že je vhodné se třeba poradit i s nějakým nutričním terapeutem nad tím, jestli tu stravu máme vhodně složenou. Doporučuje se teda určitě suplementace B12 a ostatní jsou potom už na zvážení, jestli se taky Dčko je doporučováno třeba v našem klimatickém spásmu, děkuji, ale je to prostě bráno, že teda to lze. Co je druhý názor, tak to je právě naše výživová organizace, je to i výživová organizace Německa, kdy jsou takový opatrnější, že ano, jako pro dospělé to při dobře složené stravě lze, ale není to vhodné vlastně striktní veganství vlastně pro děti, kojící ženy a těhotné ženy, že tam se to nedoporučuje. Je to vlastně, když to zjišťovala Česká vegetariánská společnost, proč je to doporučení, protože to vychází z doporučení Světové zdravotnické organizace a proč to Světová zdravotnická organizace vlastně doporučuje pro náš stát vlastně takto.
jakoby opatrněji, tak bylo řečeno té České vegetariánské společnosti vlastně od spoluautora těch doporučení, že je to z důvodu toho, že prostě Česká republika je postkomunistický stát a že tady není taková jakoby ještě edukace, třeba nejsou úplně ty nutriční ani možnosti, bylo to samozřejmě děláno dříve, teďka už je ta doba trošičku zase pokročila, my se dostáváme k různým prostě těm výživovým věcem, máme prostě možnosti plno, ale prostě když se to sestavovalo, tak ta odpověď byla takováto. Takže proto je to takové trošičku opatrnější, ale z našeho pohledu ty možnosti už máme, takže když je ta strava vhodně podávána, tak může veganství být i u dětí těhotných a kojících. Máte něco na doplnění tady k tomu? Na co si dát ve výživě pozor? My tady provedeme jednotlivými těmi živinama, ale určitě, co je důležité, tak je důležité celkově mít tady ty výživové věci v podstatě, ale platí pro všechny teda děti, nejenom ty veganské, ale obecně člověk si musí dávat pozor, co dává tomu dítěti, takže u veganů se na to trošku víc jako hledí, protože samozřejmě je z toho trošku obava, že vegani budou nezdraví, ale že to není možný, ale v podstatě u běžně stravujících se je ten problém úplně stejný, když prostě se ty děti nestravují nutričně vyváženě, tak můžou prostě strádat určité živiny. Ty živiny si většinou trošičku liší od těch, co si musí hlídat vegani, ale u nás, nebo obecně je důležité, že musí být dostatek energie, dostatek kalorií, u běžně se stravujících musí být dostatek vlákniny, u veganských dětí musí zase naopak být trošku jako pozor, aby nebylo zase úplně moc. A co se týče bílkovin, to potom rozvedu dál, ale tak u veganů taky na to se hodně ptají lidi, ale toto mám hnedka na dalším slajdu, stejně tak jak vitamin B12, vitamin D a omega-3 mastné kyseliny a potom různé další vitamíny. Takže teďka se k ním tak dostaneme jednotlivě. Co se týče těch bílkovin, tak hodně často se setkáváme s názorem, že vlastně plnohodnotné bílkoviny jsou jenom ty živočišné, ale vlastně rostlinná strava je schopná úplně stejně tak vlastně dát vyváženou nebo plnohodnotnou bílkovinu, akorát se musí správně ty potraviny kombinovat, takže důležitá je pestrost stravy. V podstatě tam se jedná o to, že jsou nějaké neesenciální mastné kyseliny, které si vytvoříme, ale potom jsou ty esenciální, které potřebujeme tělu dostat a ty v podstatě v rostlinné stravě potřebujeme třeba kombinovat, když zkombinujeme luštěniny a obiloviny. Luštěniny mají trošku méně, jako jsou chudé na metionin, obiloviny na lizin. Když je zkombinujeme během celého dne, tak vlastně máme dostatek aminokyselin k tomu, aby se nám vytvořila plnohodnotná bílkovina. Dřív se říkalo, že se musí kombinovat ty pokrmy, třeba ty obiloviny, luštěniny během jednoho jídla. Teď už se ví, že je to v průběhu celého dne, že to stačí, že se to tělo prostě vstřebá a vytvoří. Takže toto. A tady jsou další látky. Takže já bych jenom k těm bílkovinám trošku doplnil, protože ne všechny rostlinné zdroje bílkovin jsou nepohodnotné. Některé zdroje rostlinné jsou plnohodnotné, ale obsahují těch bílkovin poměrně malé množství. Takže to znamená třeba taková brokolice nebo brambory mají velice dobré aminokyselné spektrum a u té brokolice se pohybují hodnoty bílkovin na 100 gramů od nějakých 2,5 až do 3,5 na 100 gramů a u brambory to kolem 1,9 až 2,2 gramů na 100 gramů té potraviny. A jsou velice dobře střebatelné a mají opravdu kvalitní spektrum. A teď asi budeme řešit množství bílkovin ve stravě. A já teda chci zdůraznit tu věc, že u sportujících veganů a sportujících veganských dětí je potřeba dbát trošku více na větší množství těch bílkovin. Takže já třeba u mých dětí dávku bílkoviny kolem 1,3 gramu na kilo, ale ty doporučení jsou ve skutečnosti trošku nižší a určitě teda doporučuji, když si počítáte jednou za čas
tu spotřebu bílkovin, kterou máte, tak nevynechávejte právě tady ty zdroje, jako jsou obiloviny, rýže, brokolice i zelenina, protože v tom množství potravy, které sníte, tak ač tyto potraviny nejsou vysokobílkovinové, tak ta část bílkovin, kterou z nich přijímáte, je nezanedbatelná. Pavel doplnil soja, kvinoa, dokonce i hrách má poměrně kvalitní spektrum aminokyselin. To jsou potraviny, které obsahují velké množství bílkovin. A ta bílkovina je tam opravdu kvalitní a má všechny esenciální aminokyseliny v optimálním poměru. Jo. A tady je vlastně teda ty dávky, ty jsou takové, jak říkal Fuťa, že jsou prostě se trošičku liší samozřejmě, jestli je ten jedinec aktivní nebo ne. A co je jakoby obecně, že vegani by měli přijmout přibližně o 10% oproti neveganům těch bílkovin, takže u dospělých to je těch 0,9 gramů na kilo a u těch dětí se to trošičku liší. Tak, přejdeme na tuky, to je taky zásadní otázka celkem vlastně v té výživě. Tuky u dospělých představují 20 až 30% kalorického příjmu a u dětí by měly být vlastně větší, tam se toho nemusíme těch tuků až tak bát, to 30 až 40% denního kalorického příjmu a s tím, že ale záleží samozřejmě na tom, jaké tuky přijímáme, jestli jsou nasycené, nenasycené, vlastně živočišná strava většinou jsou hlavně ty nenasycené, teda nasycené, ty jsou třeba i v palmovém tuku nebo v kokosovém oleji nebo tuku, ale a ty nenasycené, ty obsahují vlastně různé rostlinné zdroje a tam se o tom ještě budeme bavit trošičku blíž. Co je taky důležité si uvědomit, že vlastně co je takovou výhodou té rostlinné stravy je to, že neobsahuje cholesterol, ten je obsažen pouze v živočišných potravinách. My samozřejmě nějaký cholesterol potřebujeme, ale ten jsme si schopni vytvořit sami, takže my si vyrábíme svůj a už si ho nepotřebujeme vlastně brát od někud jinout. A tady je potom takový důležitý, že vlastně musí být dobrý poměr omega-3 a omega-6 mastných kyselin. Jsou to vlastně teda esenciální kyseliny, které mají stejný ale enzym, kterým vlastně v rostlinné stravě jsou vlastně taky prekurzory, které my přijímáme a vytváří se z toho nějaké ty esenciální kyseliny. EPA a DHA vlastně z těch omega-3 mastných kyselin a to je to, co je vlastně hodně důležité u veganských, ale i teda neveganských dětí nebo obecně lidí a oni mají vlastně stejný enzym na to, aby se přeměňovali. Takže my, když bychom měli moc jako nepoměr tady v těch kyselinách, tak potom si tělo nevytvoří ty potřebné esenciální kyseliny, které potřebuje. Takže správně by se měl dodržovat přibližný poměr omega-6 k omega-3 kyselinám 2 až 4 k 1. Takže aby to tělo mělo prostě dostatek všech těch aminokyselin. Potom jsou tady zdroje a pak určitě ještě budeš doplňovat, že jo? Zdroje omega-6 jsou hlavně slunečnicová, dýňová, samová semínka a tak. A zdroje omega-3 jsou lněné a chia semínko. Ty vlastně se doporučují i když si dospělý dá třeba 2 lžíce mletého lněného semínka, tak by měl mít splněno těch omega-3 mastných kyselin, co potřebuje za ten den. Pak jsou různé samozřejmě zdroje, kde je ten správný poměr, jako třeba konopný semínko, kde máme správný poměr omega-3 k omega-6. A co je ještě důležité, tak vlastně uchovávání. Oni jsou náchylné, musí se uchovat v chladu, takže aby nám třeba, když si koupíme nějaký lněný olej nebo něco, tak musí být prostě zastudená, listovaný zastudená, když ho kupujeme ve zdravé výživě, měl by být v lednici a měl by být i uchováván v lednici, takže tam je to důležitý. A co se týče ještě těch semínek, tak lněné a chia semínka je dobré, aby se správně vstřebaly ty živiny, tak je dobré vlastně si je pomlít, nejíst je v celku, ale když si je pomeleme, tak taky zase musíme je uchovat, můžeme si je namlít jako kdyby dopředu třeba na pár dní, na týden, ale musíme je uchovat zase v lednici. Takže toto je důležité a co je vlastně, když si nejsme jistí, jestli jsme schopni zajistit ty kyseliny v dostatečné množství pro děti kojící a těhotné ženy, což tam opravdu může být potom nastat problém, pokud těch omega-3 máme málo,
tak existují vlastně doplňky stravy, které se doporučují, že jsou vhodné třeba v těch prvních pár letech a v těhotenství v kojení. Vždycky to záleží na tom, jestli jsme schopni to pohlídat nebo ne. Takže já bych tady k tomu jenom trošku doplnil a co se týká toho skladování těch olejů, tak je nutné, aby byly i v temnu. A dovolím si nesouhlasit se skladováním těch mletých a lněných semínek. Myslím si, že nutné je skonzumovat opravdu co nejrychleji, takže já doporučuji opravdu si mlet každý den a neskladovat je kvůli žluknutí, zvlášť v případě, že to mlete třeba na kovových mlýncích a podobně, to je ještě daleko jako rychlejší ztráta živin. A potom ještě důležitou věc, kterou bych chtěl tady podotknout. Můžu se zeptat, jsou mezi vámi nějací vitariáni? Nejsou, to mě těší. Takže myslím si, že může být docela velký problém s nízkým příjmem tuku u vitariánů, případně u zastánců takové té vegetariánské výživy, kterou propaguje doktor Dean Ornish, který doporučuje, nebo tento lékař a některý další doporučují příjem tuku jenom 5-10%, což si myslím, že je velice málo. A tito lidé ovlivnili poměrně širokou vegánskou nebo vegetariánskou komunitu. A myslím si, že hodně veganů může mít problém právě s tím, že přijímají těch tuku málo. A jak už tady bylo řečeno, ten optimální příjem je kolem těch 30% energetického příjmu. Já bych se vůbec nebál ani vyššího. A u těch příjmů kolem 5% je opravdu velké riziko toho, že bude mít ten člověk s problémem vstřebávání vitamin rozpustných v tucích. Takže určitě se tuku nebát a pokud jíte kvalitní tuky, tak se určitě nemusíte nějak záměrně omezovat v tucích. Tak. A přejdeme na další, to jsou sacharidy a vláknina, což je lektera sacharid. Vlastně tam je důležité to, že sacharidy tvoří taky nějakých 55% kalorického příjmu, takže taky u těch malých dětí toho nemusíme mít úplně strach, vyhýbat se úplně cukrům není dobrý. Samozřejmě existuje rozdíl, že si máme jednoduché cukry, ty jsou třeba v ovoci, ale potom jsou ty složené sacharidy, škroby různý a podobně, takže zase mít to ten příjem taky jakoby zastoupený v té stravě, protože je to velká část vlastně pro to tělo kalorického a energetického příjmu. A co je důležité, tak vláknina, která je vlastně polysacharidem, tak je taky důležitá složka výživy a je důležitá pro trávení, ale není úplně nutričně hodnotná, takže zase u veganů, když třeba nebo když třeba se někdo stravuje opravdu takovéto zdravě, celozrné pečivo, celozrné těstoviny a podobně, tak aby zase to dítě nemělo té vlákniny jako kdyby až moc. Jo. Nevím, jestli tady k tomu něco chceš doplnit. Nebo... No, já k tomu jenom řeknu, že u těch dětí jako není potřeba se bát kvalitních bílých těstovin a podobně, protože už při tom množství zeleniny, které vegetariáni a vegani skonzumují, tak je opravdu té vlákniny až přes příliš u těch malých dětí. A u malých dětí nerozpustná vláknina může poškodit střevní stěnu. Takže určitě do těch 3-4 let opravdu opatrně s vlákninou. A já bych teda ještě jako zdůraznil jednu důležitou věc, a to je nejenom u dětí, ale i u dospělých. A já osobně považuji sacharidy za jednu z nejzákladnějších složek. Hodně často v poslední době bývají sacharidy zatracované a zdůrazňuje se příjem tuku a bílkovin. A myslím si, že je to trošku slepá ulička, protože pokud budete většinu příjmu energie využívat z bílkovin a z tuku, tak budete zbytečně zatěžovat trávicí systém a ledviny. Takže kvalitní sacharidy jako zdroj energie jsou určitě výborné. A určitě se nebojte přijímání jednoduchých sacharidů ve formě ovoce a podobně, zvlášť pokud kombinujete konzumaci toho ovoce s dalšími živinami, protože jednoduché cukry tím, že je konzumujete s dalšími složkami stravy, jako jsou tuky a bílkoviny, tak se to jejich vstřebávání zpomaluje, dostávají se do krve pomaleji a není tak nebezpečné, když třeba vypijete pohár kofoly nebo nějakého sladkého pití, protože tady bych teda naopak varoval. Super, a jdeme k dalšímu tématu, což je vitamin B12.
To je hodně probíraná vlastně, hodně probíraný vitamín u veganů, prostě protože se doporučuje se suplementace B12, my ji taky určitě doporučujeme. Je to věc, kterou z té rostlinné stravy dostatečně nepřijmeme v dnešní době, v dnešním civilizovaném světě. Je to problém spíš taky hodně, my jsme s tím taky trošičku bojovali, proč se musí něco vlastně z toho suplementu, proč si to tělo nemůže vzít z té rostlinné stravy vše, ale je to hodně dáno civilizací, že prostě nepijeme vodu z potůčku, nejíme mrkev, kterou si vytrhneme z hlíny, ale všecko je sterilní, všecko je omyté, takže vlastně B12, která se vyskytuje, kterou tvoří bakterie, vyskytuje se v půdě, když je hnojená, vyskytuje se, dostává se tam vlastně z zažívacího traktu, jak lidi, tak zvířat, tak v podstatě my se k ní přirozeně už moc nedostaneme. Takže to je vlastně je to spíš taková daň za civilizaci, není to úplně to, že by to ta rostlinná strava nezvládla, pokud bychom měli nějaké svoje puličko, tam si to hnojili a jedli prostě rovnou zeleninu, tak té B12 asi dostatek budeme mít. Takže to je jedna věc, takže určitě suplementace ano. A co je důležité, tak si uvědomit ještě to, že vlastně i v té živočišné stravě se ta B12 už taky v podstatě nevyskytuje přirozeně, že zvířata, které pochází z velkochovů, tak v podstatě k tomu svému zdroji B12 se taky nemůžou dostat normálním způsobem, protože taky neběhají po louce, která je pohnojená a nejí trávu, ale prostě jí sterilní stravu, takže je jim tam vlastně do té stravy taky přidávána. Takže my akorát obcházíme ten mezi produkt, to zvíře, takže my si to bereme rovnou z té tabletky, zatímco ti, co se stravují běžně, tak si to berou teda přes to zvíře, které to ale dostalo taky vlastně v tabletce, dalo by se říct. Takže jenom toto je k takovému tomu jako prostě nějakému pocitu toho, že se nechceme, že se tomu bráníme, ale B12 je určitě hrozně důležitá, právě v těhotenství, při kojení a u dětí, protože je důležitá na vývoj nervové soustavy, takže když je tam tak to opravdu může mít jako fatální následky, takže na toto určitě pozor, zvlášť tady v tomhle období, ale v podstatě pro všechny to platí. Co je denní dávka pro dospělého, je vlastně, potom tam máme dávky pro děti 2,4 mikrogramů a když máme potravní doplněk, tak je to 250. Je to z důvodu toho, že vlastně my si to z toho, když třeba bychom brali tu B12 jenom jednou týdně, tak už je to 2,5 tisíce. Není to, je to kvůli tomu, že se vlastně ty receptory, které to vychytávají, tak se prostě vyplní a potom se ta B12 musí vstřebat ještě jiným způsobem, ale je to pomalejší, takže se nevstřebá všecko. Ale nemůžeme se tím každopádně nějak předávkovat, takže se té dávky určitě nebát. Takže správně by mělo být pro toho dospělého 250. A co ještě, tak jsou vlastně potravní doplňky, buď je kyanokobalamin a je metylkobalamin. Ten kyanokobalamin vlastně je takový známější, víc vyzkoušený, takže asi upřednostnit toto, ale v podstatě dají se obě ty formy. A když byste chtěli jít na krevní testy, tak akorát jsme tady chtěli upozornit na to, že vlastně když vám vezmou klasickou B12, tak to nemusí být vždycky úplně to, co nám dá ten obraz toho, jestli máme dostatek B12, protože tam můžou být vlastně nějaká inaktivní analoga, které v rostlinné stravě se vyskytují, tak nám můžou vlastně trošku zkreslit ten odběr, takže je dobrý, pokud chceme vědět, jakou naše dítě nebo my, jakou máme B12 doopravdy, tak si nechat udělat test na aktivní B12, což je holotranskobalamin a dělá to například laboratoř Synlab, kde můžete přijít a nechat si ten odběr, zaplatíte si ho a zjistíte teda přesně, kolik té B12 máte, když třeba si nejste jistí. Jo, když jste třeba doteďka nesuplementovali, ona nějaká zůstává, pokud člověk přejde na rostlinnou stravu, tak nějaké zásoby ještě zůstávají v játrech po nějakou dobu, ale určitě by to měl člověk nespolíhat na toto a řešit to opravdu tím podáváním. Takže já tady k tomu řeknu akorát tolik, že vlastně B12 je jediná látka, kterou my jsme u dětí suplementovali od malička a myslím si, že je to opravdu nutné u dětí a u dospělých, pokud chcete testovat a jestli jste schopni ji získat nějakým jiným způsobem nebo si ji vytvořit,
protože určitě, nebo co jsem se zajímalo nějaké studie, tak určitě jsou jedinci, kteří nemají problém s tím získat B12 ze svého trávicího traktu a vstřebady, protože lidské tělo vlastně vytváří velké množství vitaminu B12 v tlustém střevě, ale tam už se ta B12 bohužel nevstřebává, ale u některých jedinců nějakým způsobem dochází k tomu, že ji nemusí doplňovat, tak pokud někdo chce tady to na sobě testovat, aby nemusel doplňovat B12, tak doporučuji opravdu pravidelné testy. A někteří lidé řeší právě suplementaci vitaminu B12 pomocí urinoterapie, ale to já osobně nedoporučuji. Nevím, jak je na to máte názor vy? Asi taky bych se tomu vyhla. A tady jsou ještě jenom ty denní dávky, kolik by měly mít vlastně děti v průběhu těch let, je to kolem toho 1,5, je to denně. S tím, že jo, z potravního doplňku se to vstřebává vlastně hůř, takže tam je nějaká ta, nebo míň. Tak já teda uvedu, že naše děti berou zhruba 50 mikrogramů 4x až 5x týdně, to je B12, což je teda poměrně velké množství, ale jediné negativní výsledky, o kterých jsem se, nebo následky, které to může mít, do kterých jsem se dočetl, tak je zvýšená nervová svalová citlivost, to znamená, že budete vnímat jako více bolest. Tak nějaké studie tvrdily, že tady toto může jako způsobit, takže by to nebylo třeba vhodné pro bojové sporty, ale jinak žádné nežádoucí účinky by předávkování B12 mít nemělo. Tak a vitamin D, to je vlastně další vitamin, který se doporučuje u veganů hlídat. V našem klimatickém pásmu teda není problém přes léto, ale zvlášť třeba, kdy dostáváme vitamin D ze sluníčka, umíme si ho tvořit v kůži, ale co je na to důležitý, tak musí se člověk tomu sluníčku teda vystavit, ne za oknem někde v domě, ale ven. A musí taky být ta kůže teda bez oblečení, takže aspoň ruce, obličej a bez opalovacího krému, aspoň na 20-30 minut prostě denně. A když toto není, a nebo když jsou třeba úplně že, jako malinká miminka, která zase nechceme třeba úplně vystavovat, tak potom doplňování, to platí vlastně, obecně se doplňuje Dčko jak veganům, tak neveganům. Jo, to je vlastně celopopulační problém. Není to jenom náš problém veganský, ale je to pro obě ty stravující se. A co je důležité, tak u nás se doporučuje přibližně suplementace od října do března, dubna. Tam i když je sluníčko v zimě, tak nemusí být vlastně dostatečně to záření, tam se musí být UV index vlastně nad 4, aby se ten vitamin D vůbec tvořil a většinou je to pod ty 4, i když je slunko v zimě, takže i když budeme se otužovat někde, tak stejně to Dčko třeba si nevytvoříme. Takže toto se doporučuje vlastně u dětí suplementovat. Jsou dva druhy vlastně Dčka, je D2, ten je rostlinného původu, D3 je živočišného, ale D3 teďka se dělá už i rostlinná, je to vlastně z lišejníku a ta se udává, že je vlastně lépe vstřebatelná, že je jako lepší, takže tam třeba ten přípravek Vitashine, co je pro děti ve spreji, takže dobrá aplikace do pusinky, prostě nastříkáte, tak vlastně je ta D3 forma. A nevím, jestli to mám ještě něco jiného, asi ne. A denní dávka, tam se Dčkem se teda předávkovat můžem, takže tam se doporučuje tu dávku přibližně kolem těch 400-600 jednotek vlastně za den. To něco? Já k tomu jenom řeknu tolik, že vlastně vitamin D je problematický u běžné populace, nejenom u veganů, a určitě by ho měli brát pravidelně lidé nad 65 let, nejenom malé děti, protože tam v tom starším věku se snižuje schopnost vytvářet si vitamin D pomocí slunečního záření. Děkuji. Tak, a tady předám slovo Nadě. Tak, já budu pokračovat. Jo, děkuji.
Železo, to je další taková věc, která se hodně řeší na rostlinné stravě. Při dobře sestavené stravě ani u veganů s železem nebývá problém. Hodně se řeší, že vlastně existují dvě formy toho železa, hemové a nehemové. V té živočišné stravě jsou přítomné obě, v té rostlinné jenom teda to nehemové. To hemové se vstřebává jakoby líp, ale zase se vstřebává jako tak nějak samo. Není to tak nedá se to tělo ten mechanismus tak dobře nekontroluje, jako u toho nehemového železa, kde vlastně třeba se to tělo zvyšuje to vstřebávání v době nedostatku, v době těhotenství právě se ty mechanismy různě regulují a u toho železa je problém, že především muži nemají moc jako mechanismu, jak to železo vyloučit a ono se může při nadměrném příjmu, teda třeba živočišných potravin nebo nějakých suplementů, se může hromadit v organismu a nově jsou studie, že může třeba způsobovat různé neurodegenerativní onemocnění a takové věci. Právě, že železo je ten prvek, který by se třeba neměl suplementovat, když je ho dostatek. Tam se většinou suplementuje až při zjištěném nedostatku, a což třeba v tom těhotenství většinou ty pravidelné testy odhalí nějaký nedostatek třeba železa, takže tam fakt by doporučila suplementovat až při nedostatku. Jo, a právě v těhotenství je to železo důležité, aby ho těhotná žena přijímala dostatek, protože právě dítě si v těhotenství tvoří zásoby železa. Takže tam je nutné si to pohlídat a jak uvidíte dál v těch dávkách, ty dávky pro těhotné bývají větší. Bývají samozřejmě větší ty dávky obecně doporučované pro ženy než pro muže, protože ženy mají ztráty železa menstruací, takže tam ženy si na to musí dávat trošku větší pozor než muži. Ale při dobře sestavené veganské stravě si myslím, že se to dá zvládnout. Jsou tam různé věci, které například vitamin C a různé organické kyseliny, které zvyšují to vstřebávání železa, takže pokud máme nějaké jídlo bohaté na železo, je dobré k tomu jíst i potraviny bohaté na vitamin C. A naopak třeba čaj, káva nebo kravské mléko můžou vstřebávání železa snižovat. A tady jsou potom ty dávky. Právě ty těhotné mají některé zdroje doporučují 16, některé 27 mg denně. A ty kojící, tam je to potom různé, protože pokud třeba není ta menstruace, tak tam se u těch kojících to blíží teda dávkám pro muže. Takže tam ty dávky, s tím můžete se setkat s různými dávkami doporučovanými pro vegany u toho železa, protože právě kvůli té trošičku horší vstřebatelnosti toho nehemového železa. Ale běžné krevní testy u lékaře to vám řeknou, jestli železa máte dostatek nebo nedostatek. Je lepší si teda nechat stanovit jak klasické železo, tak třeba feritin, který je jako zásobní formou, nebo transferin, který je transportní formou železa a nechat si udělat takový celkový jako krevní obraz o železu, protože úplně třeba samotné železo v krvi nebo hemoglobin úplně neodhalí všechny ty celý ten obraz o tom železu, takže lepší si ty testy nechat udělat třeba, když je kompletní. Tak já bych k tomu jenom řekl, že to železo je takový jako velký strašák, o kterém hodně mluví odpůrci veganství, ale vzhledem k tomu, že vegani, pokud se snaží získávat kvalitní množství, nebo dobré množství bílkovin a všech ostatních základních makronutrientů, tak v luštěninách je opravdu poměrně velké množství zrna, v ořeších také. Třeba mandle mají 41 mikrogramů železa na 100 gramů, magma nějakých 11,5 mikrogramů na 100 gramů. A pokud tady tyto potraviny konzumujete s tím, že do toho přidáváte i zeleninu a ovoce, případně zapijete ovocnými šťávami, tak získáte podle mého názoru dostatek toho železa. Nikdo v naší rodině neměl problémy s anémií, včetně mojí ženy v těhotenství nebo je při sportu a děti jsou na tom ze železem také úplně v pořádku celou dobu. Protože já můžu potvrdit jako dárci krve, že zásoby železa se spíš zvyšují, takže děkuji. Děkujem. Tam to mám zopakovat, že?
máme opakovat, když nebyl mikrofon, tak jenom tady máme takový z publika. Pán říká, že je dárce krve a že s železem také nemá problém. Takže jak jsme říkali i s vládou, tak u těch veganů to opravdu nebývá úplně takový jako velký problém a dá se toho dobře sestavenou stravou dosáhnout bez problémů. Vápník, to taky bývá taková otázka, protože vápník se hodně spojuje s tou reklamou jako na mléčné výrobky. U veganů také se dá dosáhnout rostlinnou stravou dostatečného množství vápníku. Tam je akorát za prvé teda buď z obohacených potravin, nebo třeba některé druhy tofu se jsou srážený vápenatými solemi. To se dá na internetu, některé to jsou třeba značky tofu, které to firmy dělají. Takže tam taky se dá získat nějaký vápník. Brukvovitá zelenina je hodně bohatá na vápník a tam je třeba u brokolice ta střebatelnost i větší než třeba z kravského mléka. Vlastně ty jednotlivé zdroje těch potravin rostlinných se u toho vápníku teda liší tu vstřebatelností. Takže tam je tak potřeba jako vědět, z kterých potravin, třeba ze špenátu a tedy z těch potravin se vstřebává hůře, ale třeba z brokolice se právě naopak vstřebává, jak jsem říkala, líp jak z kravského mléka. Takže to se dá a vlastně pro ten vápník je teda vlastně i také důležitý ten vitamin D pro jeho metabolismus. Takže pokud chceme mít v pořádku ten vápník, tak je potřeba právě dbát i na dostatečný příjem vitaminu D, který je důležitý pro metabolismus vápníku. Jenom k tomu vápníku připomenu jednoho známého českého statistika Tomáše Ušáka, který v 90. letech propagoval vegetariánskou stravu a pracoval na právě průzkumu četnosti a výskytu zlomenin v závislosti na množství konzumace mléka. A jednoznačně se ukazovalo, že ve státech, kde je největší konzumace mléka, je největší množství zlomenin. Jenom jsem chtěla, že jsou tady ještě volná místa, jestli si chcete tam zezadu třeba sednout, tak tady ještě kde je. Jo, to bych s Vladou souhlasila. Účastu teďka nové studie, že se zjišťuje, že nadměrná konzumace mléčných výrobků, asi nebudeme zabíhat do těch mechanismů, může vlastně naopak vést k většímu riziku zlomení, nebo i když v podstatě se to propaguje vlastně opačně, že mléko jako kvůli tomu vápníku je důležité pro ty kosti, tak různými jinými mechanismy tam může právě docházet tomu, že naopak dochází potom v dospělosti k většímu výskytu zlomenin. To jsou teďka takový hodně jako nový studií se tomu jako věnuje. Pak zinek, ten se taky u veganů hodně řeší. Tam v podstatě je to problém, i když tady uvidíme, že vlastně třeba ta EFSA, podle které ty dávky máme, jejichž vlastně zdrojů ty dávky máme, tak vlastně dělí ty dávky toho zinku podle příjmu fitátů. Takže tam může být u veganů problém vlastně těch fitátů, látek, které můžou zabraňovat vstřebávání toho zinku, protože nějakým způsobem váží, ale dá se ta vstřebatelnost toho zinku nebo obecně ta vstřebatelnost živin z té rostlinné potravy se dá zlepšit různými jako typy, například namáčení, třeba ořechy se namáčí, luštěniny se namáčí, vždycky pak se ta voda slije, nebo klíčení, to taky zlepšuje třeba vstřebatelnost těch živin a vznikají nové živiny. U dětí se teda to klíčení nedoporučuje úplně kvůli tomu, že si nemusíte všimnout nějakých plísní nebo tedy něco takového. Potom fermentace taky zlepšuje vstřebávání těch živin anebo vlastně i vytváří taky nové živiny. A takže i tím se dá vlastně docela velkou část, docela hodně procent u různých potravin, to různé, se dá zvýšit ta vstřebatelnost těch živin, které jsou třeba vázány v těch rostlinách na nějaké antinutriční látky. Takže tam taky v podstatě nebývá většinou problém. Zinku zase by měli víc přijímat muži, protože on je důležitý pro prostatu a pro další ty věci, takže tam ten příjem mají mít větší muži než ženy. Tam je to naopak proti tomu železu. Co k tomu zinku? Já jenom doplním tady to, že podle mého názoru zinek není vůbec žádný problém, protože abyste dosáhli doporučené denní dávky zinku, tak vám stačí sníst 100 gramů fazolí nebo a už ho přesáhnete, anebo nějakých 120 gramů obecných vloček a zinek obsahují v podstatě všechny obiloviny, všechny luštěniny, takže máte opravdu v každém jídle a myslím si, že u zinku nějaký deficit nehrozí při veganské stravě.
No a jo, ten jsme zmínili, protože ten je důležitý vlastně v tom těhotenství i pro ty děti, ale je to, není to úplně veganské téma, je to vlastně, týká se to celé populace, vlastně většinou těch států to řeší tou jodovanou solí, takže tam akorát možná pozor u lidí, kteří třeba používají nějaké ty alternativní solení, jako himalajskou sůl a další tady ty výrobky, že tam ten jod třeba nebývá dodáván, takže tam je potřeba to pohlídat. Dá se třeba jako zdroj použít Vincentka, to vychází, myslím, třeba na 2 deci týdně, a nebo mořské řasy, ten hodně oblíbený, ten kelp. Tam akorát u těch řas pozor, že ten obsah toho jodu se může lišit. Je lepší si vybrat nějaký výrobce, který teda jako píše, kolik toho jodu v té tabletě nebo v tom prášku je, a i tím jodem se je možné předávkovat. Takže u těch řas je to takové trošku, potřeba si na to dávat pozor. A jo, to jsme asi řekli, vysoké dávky můžou být škodlivé. Já asi jenom doplním, že v podstatě na většině minerálů nebo na všech minerálkách máte uvedené množství jodu, a jednou třeba z opravdu vhodných minerálních vod na doplňování jodu je hanácká kyselka, kde je vysoké množství jodu, a můžete se vždycky podívat na balení té dané vody, kolik tam toho jodu je. Není problém si to vyzjistit tímto způsobem. Tak, pak se dostáváme teda už nějakým těm praktickým věcem. Co já jsem tady chtěla zdůraznit, je kojení. Vlastně Světová zdravotnická organizace doporučuje kojení, teda výhradné kojení do toho půl roku věku dítěte, a potom pokračovat nejlépe teda až do 2 let věku dítěte. Což si myslím, že třeba to kojení zrovna u veganů je, nebo u veganských dětí, velice vhodné. Je to vlastně potravina, jestli to tak dá říct, která je přímo tomu dítěti, pro to dítě stvořená, takže tam má nejen ty živiny v tom poměru, který potřebuje a které se vlastně časem mění, ale má tam i látky důležité pro imunitní systém a nějakou první ochranu před nějakými infekcemi. A plus tak nějaké pouto, které vzniká mezi matkou a dítětem, tam taky jako hodně důležité. A má to i pozitivní vliv vlastně na zdraví matky, se zjišťuje teď to kojení. Tam potom, jenom jsem tady zmínila tu laktační ligu, když bývá s tím kojením problém, protože oni uvádí, že až 95% žen je schopno kojit, takže je dobré, když by byl nějaký problém, se třeba obarátit na tu laktační ligu, kde jsou poradkyně, které mohou nastavujícím maminkám nebo čerstvým maminkám i poradit. Potom, to je totiž problém vlastně, že pokud maminka nemůže nebo nechce kojit, dítěti předvážně v tom prvním roce nesmí být podáváno nějaké jako kravské mléko, nějaká rostlinná jako sojová, mandlová mléka, ani žádné doma vyrobené náhražky. Pokud ale jedinou alternativou k tomu mateřskému mléku, u které si můžete být 100% jistí, že tomu dítěti zajistí vše, co pro ten vývoj potřebuje, jsou právě ta komerčně vyráběná kojenecká mléka. Tam určitě bych nedoporučoval experimentovat s něčím doma vyrobeným, protože vlastně v té formuli nebo v tom kojeneckém mléku jsou vyvážené všechny ty věci, i ty omega-3 kyseliny a další látky, takže tam je to fakt tomu mateřskému mléku nejbližší. Ale právě proč je problém teda v České republice teď, že to jsme zjišťovali s Českou veganskou společností, tak není dostupné žádné kojenecké mléko, které by bylo vhodné pro vegany. Na nějakých zahraničních zdrojích uvádí různá kojenecká mléka, ale možná bude nějaká dostupnost i třeba, řekla bych, v Rakousku, v Německu, to by to teda nemá úplně zjištěno, ale tam samozřejmě potom problém s tou cenou, s tím dovozem, asi to bude velice jako finančně náročné. Většina tady těch kojeneckých mlík, které jsou hodné pro vegany, tak stejně mají D3 živočišnou, co jsem viděla na internetu. Nevím, jestli už třeba někdo používá ten lišejník, ale zatím jsem vždy viděla, že používali D3 většinou teda z ovčí vlny. Ale tady u těch dětí znovu bych řekla, že pokud teda maminka nemůže kojit, tak určitě přimouřit oči i nad tím veganstvím a prostě tomu dítě dávat nějakou tady tuhletu formuli, protože určitě není moc jako dobré riskovat zdraví dítěte, takže tam určitě bych doporučila každopádně jedno nebo druhé. Potom
Jo, tady jenom srovnání s kravským mlékem, že vlastně to kravské mléko není tím, že jako i menší dětí hodně mléčných výrobků, tak ono to kravské mléko moc není jako kdyby vhodné pro naši stravu. Ono proti tomu mateřskému obsahuje třikrát víc bílkovin, čtyřikrát víc vápníku. To tady máme jenom tak na ukázku, ono tam ty živiny se, některé se hodně liší, protože samozřejmě to tele roste mnohem rychleji než to malé miminko. Takže tam opravdu ten třeba přírůstek té hmotnosti je úplně jiný než u dětí. No, jestli k tomu někdo něco? Já právě jsem tady zrovna jako chtěl navrhnout, že vidím Pavla, že nesouhlasí, a Pavel je člověk, o kterém si myslím, že má opravdu přehled tady v těchto věcech, takže si myslím, že pokud je ochotný, tak mu můžeme dát chvíličku slovo. No, a s čím? Tak poprosím. Jo. Mně přijde teda docela přísný na takovýhle akci říct, přemůřte oči nad veganstvím než něco a nezjistit si ty alternativy, protože jsou samozřejmě komerčně vyráběný mlíka pro kojence, který splňují veganské standardy. Dali se jednu dobu koupit i u nás ještě poměrně nedávno. Je pravda, že letos je nějaký výpadek dodávek, ale třeba v Německu, v Rakousku jsou minimálně dva druhy. Nejsou nějak extra dražší oproti běžné alternativě a není prostě dneska žádný problém si objednat přes internet takovouhle formuli ve veganské kvalitě ze zahraničního e-shopu. No, já si myslela přímo hřít oči na tou D3, protože ona, jak oni uvádí, ona tam vlastně většinou ze zákona tam musí být jakoby ta D3, nesmí tam být D2, protože to je stanovený vlastně zákonem, ty mlíka pro ty děti musí být musí splňovat nějaké podmínky, které jsou stanoveny zákonem a složení, a vlastně oni tam uvádí v tom zákoně nebo i v těch evropských vlastně zákonech jsou uvedená D3. A co já jsem se dívala, tak většina těch mlík jako obsahuje D3 z té ovčí vlny. Takže to jsem jako myslela tím přímo říct, že třeba někomu by mohla vadit ta ovčí vlna, ale jo, ale já jsem teda neviděla žádný mlíko s tím lišejníkem. Většinou tam uváděli, že to mají tu D3 teda z té ovčí vlny. Jo, jako kdyby... Jo, už jsou. A ten Nutrilon, to jsme si zjišťovali s Českou veganskou společností, a ten, já jsem přímo komunikovala vlastně s tou nutricí, a oni ten Nutrilon soja, jestli jste myslel? Ten Nutrilon soja, co tady byl u nás? Jo, tak ten Nutrilon soja, ten oni už nevyrábí, a já jsem se jich ptala, jestli třeba hodlají v budoucnosti něco vyrábět, právě, že bychom třeba chtěli, jako aby tam ta D3 třeba už byla jako tahle nová, ta lišejníková, a zatím mě teda řekli, že zatím nehodlají jako kdyby nic takového vyrábět, a i to mlíko, co oni mají neonate infant, co třeba mají uvedený v těch některých recenzích, jakože veganský, tak z nutricie mě napsali, že jsou tam živočišní aminokyseliny. Takže taky jde jako kdyby o ty zdroje na tom internetu, že někdy úplně, co se já jsem se setkala, tak třeba nebyly aktuální, nebo nebyly úplně jako přesně tam řečený. A jak jsem říkala, tak je možný, že se dá něco koupit i v zahraničí, v Rakousku, v Německu určitě jako dá, akorát nevím, jak ta D3 tam teda. Jestli říkáte, že už jsou teda s tou lišeníkovou, tak se potom třeba zeptám na ty značky, protože to já jsem zatím jako nenašla. Protože maminky některý, já teda osobně jsem to neřešila, protože ještě kojím, i když má syn teda 2,5, tak pořád kojím, takže já jsem to neřešila, ale to se na mě maminky obrací, tak s tím bývá právě problém něco sehnat, a samozřejmě to teda finančně jako náročnější než kojení. No, no. Tím, že se to třeba objednáváš do větší množství a takhle. Takže to jsme se asi, to se teda omlouvám, děkuji za připomínku, jsme si nerozuměli, já si myslela přímo hřít oči na tu ovčí vlnou, když tak nejhorším, kdyby jako nešlo nic senat, ale jestli možná teda můžete nám říct ty značky, jestli je víte, jo, nevíte, jo. Já právě jsem zatím nic jako nenašla, takže budu ráda určitě, jestli už se něco objevilo, jestli už třeba nějaký výrobce jako na tu poptávku reagoval, protože do určité doby tam právě na těch recenzích zahraničních psali rodiče, že vlastně teda bývá tam ta D3 a ta tam musí být ze zákona, nesmí tam být D2, takže to je vlastně ten problém. Tak děkuju. Tady jenom akorát, teda vlastně to, jak začínat s tou stravou u toho kojence nebo u toho miminka veganského, je v podstatě stejné jak u toho neveganského, akorát trošku ta skladba těch potravin se liší, ale takový ty základní principy platí. Existuje buď
dvě varianty, že začínáme nějakým ovocným nebo zeleným jako pyré, prostě jako nějakou tou kašičkou, a nebo je, že teďka je taková metoda baby led weaning, kdy se vlastně tomu dítěti podávají různé druhy potravin, ono se nějak samo vybírá. To nebudu do toho zabíhat, ale je to kdyby taková druhá možnost, jak začít tomu dítěti představovat nové potraviny. Vlastně v tom prvním roce většinou to dítě bývá ještě kojeno a to mateřské mléko může tvořit i docela velkou část vlastně toho kalorického příjmu u toho dítěte. Potom takový ty zdroje bílkovin se doporučujete zařazovat tak kolem toho 7. až 10. měsíce, asi záleží i na tom, jak je to dítě ještě kojeno. Tady vlastně vidíme, kolik toho kalorického příjmu ještě může tvořit to mléko, jak buď mateřské, nebo teda ta kojenecká výživa, že i vlastně do těch 2 let třeba to mateřské mléko může tvořit až 30% vlastně denního kalorického příjmu podle některých zdrojů. Co jsem tam zapomněla asi napsat, a hodně, hodně důležité je, že u těch dětí, jakmile začínají víc na té pevné stravě, tak by se mělo dbát už na ty zdroje toho železa, které ono nějakým způsobem už tady od toho poloviny, od těch 6 měsíců do toho 1 roku už ty zásoby železa zase ztrácí, takže tam je potřeba zařazovat potraviny bohaté na železo. Ale to asi, jak říkal už Vláďa, tak to většinou nebývá problém. Tam je třeba červená čočka, se tím dětem hodně dává, to je taková jako oblíbená, protože jako se dobře připravuje. A ještě teda, jo, tady, jestli k tomu něco chceš úplně k těm jiminkům. A taky samozřejmě ještě jenom to taková obecná rada, ten pitný režim, no, jako je důležitý u těch malých dětí, jakmile se to nepíjí tolik toho mléka mateřského, tak samozřejmě dbat na ten pitný režim. Oni potom v některých zdrojích, co jsem našla, tak oni už jako říkají, že prostě od toho zhruba roku a půl by už nemusela, teda když maminka nekojí, už by ta kojenecká formula, ale už by se to dalo nahrazovat nějakým plnotučným sojovým mlékem. Ale tady ty zdroje jsou většinou zahraniční a tam nabídka těch jako plnotučných fortifikovaných potravin vlastně bývá větší. Takže tam už u těch větších dětí by se dalo uvažovat i tady o té variantě, ale samozřejmě se musí pohlídat ty živiny, které v tom fortifikovaném sojovém mléku nejsou, jako ty omega-3 a další živiny, které třeba bývají v těch dětských kojeneckých výživách bývají. Takže tam je to potřeba ještě a dostatečný příjem kalorií, to je vlastně u všech těch dětí, si dbá na dostatečný příjem kalorií během dne, protože oni samozřejmě mají velký energetický výdej. A potom ještě krevní testy můžeme možná zmínit, tam jestli jako nechat dítě teda testovat, jestli má všechno v pořádku, všechny živiny, nebo jak tomu postavit, asi to záleží jako individuálně, jestli jste si jistí a fakt si to hodně hlídáte. Samozřejmě u toho dítě to je to vždycky trošku zátěž, takže jako většina veganů nebo co takhle asi je optimální, třeba jednou do roka si nechat vzít teda krevní testy, aby jsme zjistili, jestli tomu dítěti nic nechybí. Záleží na tom taky, jak je k tomu ochotný pediatr, ale je to samozřejmě asi jako taková jistější varianta. Nevím, jestli k tomu máš nějaký názor, jak vy to děláte. Tak já tady k tomu řeknu, že my jsme to z začátku dělali jako v podstatě z donucení, protože naše pediatrička měla trošku problém s veganstvím, dokud se mi nevysvětlil některé záležitosti. A domluvili jsme se tady na tom, že budeme dětem dělat odběry krve jednou za půl roku, a tak to z začátku fungovalo, ale po nějakých 3 letech doktorka řekla, že nebo naše paní doktorka řekla, že už na tom vůbec netrvá, že vidí, že je všechno v pořádku. A já bych jenom tady v této části zdůraznil 2 věci. Jedna je teda ta B12, která je určitě nezbytná, a další věc, co doporučuji opravdu doplňovat u malých dětí a u kojících, a tak jsou DHA, EPA, omega-3 mastné kyseliny z mořských řas. A co se týká toho příjmu těch kalorií, tak opravdu neomezovat se v těch tucích. A ještě jedna věc, kterou jsem chtěl zmínit, tak je varovat vás trošku před používáním takových těch makových a ořechových mlék, protože spousta internetových stránek uvádí, jak jsou strašně výživné a jaké mají vysoké obsahy minerálu a vitaminu, ale v reálu je to v podstatě jenom obarvená voda. Opravdu pokud chcete získat živiny z těchto surovin, tak je to opravdu celé rozmixované a dávajte je do jídla, ale nedělejte tady to mléka, protože
Je to opravdu jako jenom jako velice, velice málo výživná, výživná obarvená voda, podle mého názoru. Musím se zeptat, a i to makové mléko třeba, když ten mák, jako jak vlastně jsou ty recepty, že si doma prostě rozemelu mák vlastně s vodou a se pak nechat, tak i tak jako by to mléko, protože třeba když jako jsem dá hodně toho máku do té vody, tak myslím, že to je fakt takové jako tušné a že to máte všechno. Ano, tak já teda zopakuju otázku, je to teda, jestli se to týká i toho maku a musím říct, že to se týká to, co jsem já chtěl říct, zejména toho maku, protože ten je uváděn třeba jako vysoký zdroj vápníku a železa a opravdu tady v těchto mlékách, které si doma připravíte, tak většina těch minerálů zůstane opravdu v tom zbytku, který spousta lidí vyhodí, a ne v tom mléce, takže i tady tyto jako alternativy jsou opravdu jako nedostatečné podle mého názoru a já osobně doporučuji ten mák opravdu konzumovat jako v celku pomletý. A děti ho mají rádi, teda moje děti úplně milují mák. Ty makové mléka i ořechové mléka, jako neříkám, že je to špatně, ale nečekejte od toho, že vám to něco dá. Jako na chuť dobré, ale výživně je to velice slabá potravina. Jo, tak asi myslím, že jsme možná tady u těch školáků a dospívajících akorát, to možná spíš, jakoby, jestli jsou to nějaké rodičové veganských dětí, tak u těch dospívajících někdy, nebo možná jste se setkali s tím, že se tvrdí, že to pro ty dospívající ta veganská strava není vhodná, ono to za to někdy mohou maskovat poruchy příjmu potravy. Takže na to je docela důležité dát pozor, protože samozřejmě na jakékoliv stravě bez dostatečného přísunu kalorií to tělo trpí a nedokáže si ty živiny dostat ani jako jak z běžné stravy, tak ani z veganské. Takže u těch dospívajících dětí je akorát jenom to je taková asi jediná věc. Jinak ty ostatní, bych řekla, typy jsou stejné. Jo, tady máme zdroje. Jo, pak bych ještě vás chtěla pozvat za Českou veganskou společnost, tady máme v Brně, budeme mít teďka v blízké době přednášky, právě taky ještě o té veganské stravě těch dětech, která bude 3hodinová, takže tam se tomu budeme věnovat i víc dopodrobná. A nebo sportovní konostná strava tady, jestli by vás někoho zajímalo, na těch stránkách veganské společnosti se to dá najít a tady ty dvě brožury, co tam jsou vyfocené, tak ty se tam dají buď tady na stránku KPZ třeba vzít, nebo se dají stáhnout na stránkách České veganské společnosti. A pak tady jsou další zdroje, třeba zajímavá teďka tady ta nová brožura, která se týká ekologie, ta je od Otevři oči, Vegan Fighter, tady Vláďa, tak tam vlastně jsou nějaké informace třeba pro sportovce o výživě, ten kronometr tam, pokud by si chtěl někdo třeba změřit obsahy těch živin, tak se to dáte na těch stránkách, anebo ještě třeba tady ta knížka je výborná, ta je teda bohužel u nás jenom v angličtině. Tak děkujeme za pozornost. Myslím, že napadá ti ještě něco k tím dětem, co byste chtěli něco dodat? Já ještě teda, než přejdeme k otázkám, tak ještě na závěr bych chtěl říct jenom tolik, že běžná strava, tak jak se stravuje běžná populace, je velice nedostatečná, nekvalitní. A pokud někdo se stane veganem tím způsobem, že odstraní ty neveganské složky z té běžné stravy a stravuje se dál stejně, tak je ta strava potom ještě daleko horší než ta původní. Takže pokud se chcete stravovat zdravě a chcete vaše děti stravovat zdravě, tak k tomu musíte jít od základu, musíte si zjistit nějaké informace o tom. A ať už děti stravujete vegansky nebo nevegansky, tak prostě ta strava by měla být jiná, než je dneska úplně běžné. A to je jedna věc. A další, co jsem chtěla na závěr zdůraznit, tak je to, že podle mého názoru není dobré děti do toho veganství nutit a něco jim nakazovat, ale opravdu je vychovávat tím způsobem, aby sami k tomu došli. A myslím, že nic nevede, jako, nebo žádná dobrá cesta nevede skrz nějaké striktní zákazy, ale ty děti by k tomu měly přijít sami a měly by se tak sami rozhodnout. Takže myslím si, že vám můžeme dát prostor na otázky, jak se postupně hlaste a ptejte se. Tady bude kolovat mikrofon.
a můžete mít třeba otázky na nás, na všechny, nebo na konkrétní osoby. Já mám počuť? Dobre. Chcel by som sa opýtať, ako riešite stravovanie detí na nejakých výletoch mimo domu, viacdňové alebo takéto aktivity niekde inde? Takže tady na to budu odpovídat asi já, protože mám ty děti nejstarší. Zrovna teď se vrátili děti z lyžáku, ten starší už byl vlastně čtyřikrát na lyžařském kurzu. Neřešíme to nějak obtížně, vždycky zavoláme do toho daného zařízení, domluvíme se se školou, domluvíme se, jaké potraviny budou chtít poslat, tak jim pošleme nějaké potraviny navíc. 90% se nám jich vrátí, protože dneska opravdu ve všech těch lyžařských centrech, ve kterých byli, tak už nebylo problém, aby jim udělali jako opravdu veganskou stravu. A co se týká školní jídelny, tak si děti nosí sebou jídlo. A problém byl akorát v jedné věci, že vzhledem k tomu, že ta škola, do které chodí, tak má nějakou hygieničku a soukromou, která jim doporučuje, jak se vyhnout pokutám ze strany krajské hygienické stanice. Takže našim dětem zakázali se stravovat ve školní jídelně, byť si nosí vlastní jídlo a jedí ho z vlastního nádobí. Takže jsme to museli vyřešit tím způsobem, že jsme napsali dopis na krajskou hygienickou stanici, kde jsme se jich zeptali, zda je možné si donášet vlastní jídlo do školní jídelny. A oni nám teda odpověděli, proč oni musí na každý takový dopis odpovědět. Takže nám přišel oficiální dopis s razítkem a to jsme použili vlastně v argumentaci u paní ředitelky. A bylo možné umožněno našim dětem vlastně, aby se takto stravovali. A ve školce to bohužel bylo horší, tam jsme museli dávat sponzorské dary školce, aby jim byli ochotní připravit to jídlo a museli jsme bohužel platit i tu cenu za ty obědy, které tam ty děti ostatní měly. Takže jsme platili obědy, které jsme neodebírali a ještě jsme dávali sponzorské dary, aby se děti takto mohly stravovat. Ale je to tím, že jsme na malé vesnici a ve větších městech a i na menší městech dneska už je problém, ale už je ten problém minimální, protože jsou tam různé lesní školky, alternativní školky, kde se dá domluvit rozumně. A už třeba i na Vsetíně, který je 30 000 město, tak je školka, kde vaří vegansky nebo vegetariánsky. Děkuji vám, pěkně. Já bych měla takové dva dotazy. Ten první je ohledně toho Dčka. Vy jste říkali vlastně, že B12 nějakou dobu vydrží. Jaká je jakoby životnost toho Dčka, když říkáme, že se má suplementovat zhruba od října asi do března, tak to, co jako člověk nabere třeba v létě, jak rychle se to jako vyplýtvá? No, Já jsem četla nějaké jako zdroje, tak tam se třeba říkalo, že do ledna, ale co se třeba fakt nechávali vegani jako testovat třeba v rámci ostatních živin, tak většinou u toho Dčka bývá prostě problém jako obecně u celé populace a oni vlastně ty hladiny toho Dčka třeba na nějakou jako tady ty hladiny, které se doporučují, tak jsou většinou stahovány ke zdraví těch kostí, ale i třeba na imunitu nebo na se doporučují ty dávky toho vitaminu D malinko vyšší. Takže tam přes tu zimu si myslím, že se to potom už ztrácí jako asi nějakým způsobem se na tom dá nějak přežít, aniž by se asi klinicky něco projevilo, ale není to úplně pro ten organismus jako vhodné, no. Že vlastně málo kdo asi v dospělosti suplementuje Dčko, neznám teda moc běžně se stravujících, kteří by suplementovali, já nemyslím si, že dostávají dostatek jako z živočišné stravy, takže přežít se na tom určitě dá, ale není to prostě ideální, hlavně pro to zdraví těch kostí, takže si myslím, že jako doporučuje se u nás od toho října, že to fakt to tělo si to nevydrží, protože ten kostní metabolismus prostě pracuje. Já tady k tomu jenom doplním, že podle mého názoru, pokud by se vzal běžný vzorek populace veganské a klasicky se stravující v našem pásmu, kde je opravdu nízká konzumace mořských plodů, tak si myslím, že tam opravdu nebude velký rozdíl a ten deficit budou mít jako obě dvě ty skupiny. Děkuji, já bych měla ještě jeden na pána, jestli můžu. Vy jste jenom zmínil, když jste mluvil o svých dětech, že jeden z těch synů je jakoby na přísném veganství, tak jsem jenom zvědavá, jaký je to rozdíl, nebo jako co tím myslíte, protože si myslím, že každý pod tím může vnímat něco jiného. Tak já jsem to řekl jako z toho důvodu, že v podstatě ten můj mladší syn by se strašně urazil, kdyby mu někdo řekl, že není vegan.
ale on je takový jakože mlsný a občas ho naláká někde nějaký bonbon nebo nějaký oplatek, který obsahuje třeba mléko nebo vejce. Takže občas ve škole, ve školce, tak tady toto si prostě nepohlídá a my ho za to nějak nehubujeme. A jak jsem říkal, já svoje děti do něčeho nutím a ten starší syn je opravdu od těch 6-7 let je takový, že když mu někdo něco nabídne, tak první, co se ptá, jako jak, jestli je to veganské a všechno si kontroluje. A ten mladší takový není. A myslím si, že prostě třeba jednou týdně, jednou za 14 dní něco takového sní. Takže to je jako jediný rozdíl mezi nimi. Já bych možná doplnila, co vidím, sice syn má 2,5, tak si myslím, že ty sladkosti jsou asi jako takový nejtěžší, no, pro ty děti, jako potom v té praxi, a že vlastně si myslím, že to maso je, jako kdyby je úplně nějak neláká, ale spíš ty sladkosti samozřejmě, protože oni jsou i tak atraktivně různě vyrobené, že aby přilákali ty děti, a jak oni mají rádi to sladké, takže tam si myslím, že jako takový větší lákadlo prostě jako to mlíko, no, jako, ale jako samozřejmě tomu v té školce jako člověk nezabrání, co to dítě sní, takže je to fakt na něm potom, až se to rozhodne, jak se to rozhodne, no. Tak jak my jsme se rozhodli to dělat jinak, my jsme to dělali, když jsme byli malí. Já teda jsem úplně zapomněl na jednu podle mě docela důležitou věc, kterou jsem nezmínil, a to je to, že pokud svoje dítě vedete k veganství a stravujete ho vegansky od malička, a tak to dítě, pokud se v dospělosti rozhodne jíst masitou stravu, tak bude mít asi podstatně větší problémy s vysokou hladinou cholesterolu než ostatní, protože tím, že od malička nedostává potraviny obsahující cholesterol, tak to tělo si vytváří to větší množství cholesterolu. Takže pokud by se to dítě do budoucna rozhodlo, tak svým způsobem je to malinko riziko, ale já si myslím, že děti veganů, které to dostanou od malička vyložené, tak jak si myslím, že to je, takže nebudou mít ty tendence se dávat na tu masitou stravu, ale opravdu si potom musí tady tito jedinci, kteří se takto rozhodnou v dospělosti, na to dávat pozor. Možná tady kolegyně to budou mít jiný názor, ale já si myslím, že tady toto je opravdu věc, která je víceméně jako jediné negativum, kdyby se vaše dítě rozhodlo v budoucnu jíst maso, takže může mít vyšší problémy s tím cholesterolem než běžná populace. A ještě tady doplně Valoudek laktózu, jako intolerance na laktózu, že samozřejmě ten enzym potom, který se ztrácí u normální populace, třeba u nás v České republice nebo v Evropě z 10-15%, protože už jsme adaptovaní na to mlíko, tak u veganů asi ten problém bude téměř 100%, nevím, jestli jsou na to nějaké studie, myslím si, že ne, takže jenom, že toto, ale to nevím, to číslo, jestli to někdo si zachovává, i když to mléko nekonzumuje, to nevím. A co jsem chtěla ještě doplnit jenom tady k tomu, ano, jako kdyby, že s tím cholesterolem potom může být problém. A na druhou stranu je vlastně, co vyšlo v roce 2017, tak obezitolog z Prahy, tak udělal vlastně studii nebo takovou rešerši, jak jsou obézní děti v České republice. A že každé třetí až čtvrté dítě trpí nadváhou a to nebudou asi ty veganské, takže tam vlastně zakládají rodiče na mnohem vážnější třeba vlastně zdravotní potíže do budoucna, ať už, že právě takový ten klasický metabolický syndrom, cholesterol, hypertenze, cukrovka, prostě civilizační onemocnění, které si ty děti nesou vlastně už v základu prostě od dětství a můžou na to být opravdu náchylnější už v dospívání nebo v brzkém dospělém věku. Takže tam obě ty, samozřejmě, kdyby se stravovali ty děti živočišným způsobem, ale jako rozumně, tak k tomu nedojde, ale s tím jsem chtěla jenom říct, že prostě ta strava se musí hlídat samozřejmě i z té druhé stránky, že prostě tak, jak o tom Vláďa mluvil, že prostě běžně se stravující v České republice není ta strava zdravá. Takže myslím si, že tady toto, že s tím cholesterolem je pravda, ale obecně prostě by si rodiče měli hlídat jako tu stravu u dětí a u sebe mnohem více, než to dělají i ty běžně se stravující, že veganistu většinou pohlídají. Já bych se chtěl zeptat na vápník. Našel jsem nějaké zdroje, že mák není příliš vhodným zdrojem vápníku. Jak to tedy je s mákem jako zdrojem vápníku?
No, oni jsou určité studie, že to vlastně, že to není úplně dobře proskoumané, jestli ten vápník z toho těla je dobře, teda vápník z toho máku je dobře vstřebatelný. Co já jsem četla, tak jsou o tom studie, že tomu tak není, že se udává, jako, že ho tam je hodně, ale že zase ta vstřebatelnost je taková otazná. Nevím, jestli jste nějaký jiný. Já bych k tomu taky jenom chtěl doplnit, jakože u toho máku taky není úplně nic snadného dostat do sebe nějaké obrovské množství vápníku. Oni hodně v některých, jako na nějakých vegetariánských nebo veganských serverech jsem viděl, jak ten mák je daleko lepší zdroj vápníku než to mléko, ale 100 ml mléka běžně člověk vypije bez problému, ale sníst toho ekvivalent 100 gramů vápníku, nevím, 100 gramů máku jako takového, a jako suroviny je opravdu velký problém, takže tady tímto způsobem je to trošku zavádějící. Myslím, že mák je opravdu dobrá potravina, kvalitní, a není dobré se vyhýbat. Myslím, že mák může být 3x, 4x týdně na vašem talíři, ale není potřeba nic přehánět. A když už mám tady ten mikrofon, tak bych chtěl ještě upozornit na jednu věc. V současné společnosti je velká tendence vybírat pořád nějaké další potraviny a očerňovat je a tvrdit, že třeba lepek je špatný, obiloviny jsou špatné, soja obsahuje fitoestrogeny, tak já bych řekl, že všechno chce takový nějaký selský rozum a stravovat se pestře a jíst ze všech těch skupin potravin po troškách, a nebudete mít žádné problémy, myslím, není potřeba nic extrémně hlídat a žádná potravina by se neměla konzumovat neustále, třeba 5x denně, ale žádná by se neměla podle mě ani úplně vyřazovat, samozřejmě z těch veganských, kromě rafinovaného cukru. Já děkuji za podnětnou prezentaci a dotaz směřuji teda zase na děti. Mě by zajímalo, jakým způsobem jste dětem vysvětlovali tady tu problematiku veganství. Příklad, já když si představím sebe jako dítě, vidím zmrzlinu, jdu po ní. Mě by zajímalo, jak jste jim dokázali vysvětlit, pokud to bylo třeba, tady tu zmrzlinu si prostě nedávají, dáme si ji jinde, uděláme si ji doma, nebo jak jste k tomu přistupovali? Tak já začnu u sebe, ale nemám s tím zase tím, že fakt synovi jsou 2,5, tak ještě úplně toto jako nemusíme každodenně řešit, ale zaprvé si myslím, že to je podobné jak s tím, že prostě třeba nemůže jako kafe, že jo, nemůže třeba, nevím, alkohol, takže to tak, kdyby v té rodině nějak tak jako pochopil, ale a mezi těma dětma většinou jsou už teďka alternativy, takže on se vlastně tady té zmrzlině a tady těm věcem, že se k ní jako dostane, což si myslím, že je velká výhoda, jakože není nějak jako úplně omezený. A druhá věc je, že jak třeba my jsme maso ještě zatím se s tím tak úplně jako nesetkali nikdy, že by to viděl, takže to jsme zatím úplně jako neřešili. Myslím si, že ještě na to možná trochu malý, aby to jako úplně jako tak nějak pochopil, ale my jsme třeba řešili tady to mlíko, teda většinou ty sladkosti a já jsem mu to říkala asi stylem, že to je mlíko od kraviček, který je pro ty telátka, že ty telátka by byly smutný, kdyby jsme jim to jako vypili. Tak a on jako se tak s tím smířil a vždycky se mě ptá, jestli to můžeme, jestli to od kravičeka nebo není. Ale jako nevím, fakt má 2,5, takže prostě za samozřejmě jako asi vládě tomu řekne víc, protože jako samozřejmě snažím jako přizpůsobit tomu věku, že jo. Takže tam zatím jsme se do žádné konfliktní situace nedostali, já zatím to nějak chápe. A ty děti, jako co mám zkušenost jako od starších dětí v okolí, tak oni prostě to jako vidí hrozně jednoduše, nevidí to vůbec takhle složitě jak my, kteří jsme jako byli vychovávaní na tom, že je to maso potřeba, že to mlíko je potřeba kvůli vápníku a na všech těch, jako nejsou ještě tak ovlivněni nějakou tu masáží těch médií a tou reklamou, takže oni ani nějakými prostě nemají takový ty aktivovaný ty obranný mechanismy vůči té pravdě, takže prostě pro ně, jako když jim to člověk řekne, tak oni to tak jako vezmou, jako pro ně je to jako jednoduchá informace. Si myslím, že u nich je to, oni právě naopak nás jako spíš si myslím učí jako kdyby té jednoduché komunikaci, protože oni to mají hnedka jako tak jasný, mně to přijde, teda aspoň co já mám zkušenost. Tak u nás to bylo v podstatě úplně jednoduché, my jsme prostě dětem od začátku nelhali. Takže oni věděli, že ten řízek, který má ta babička na talíři, byla předtím ta kráva, kterou tam viděli se pást. My totiž žijeme na samotě a sousedi chovají krávy, chovají se tam ovce.
Můj otčím pracuje v zemědělském družstvu, kde je velkokapacitní kravín, takže možná to pro některé z vás bude znít drasticky, ale moje děti úplně od malička ve dvou letech viděli telata odstavené od krav, zavřené do malé boudy nějakých 300 metrů od jeho matky a já jsem v podstatě nic vysvětlovat nemusel. Jo, opravdu oni jak to viděli, tak jim to přišlo přirozené. To, co jsme doma jedli, tak byly vždycky veganské věci. A já jsem nikdy nic nezakázal, moje děti se dostaly k tomu, že třeba otčím, který je zapřisáhlý odpůrce veganství, tak jim nabídnul maso. Já jsem mu to nezakázal, aby jim ho nabízel. Starší syn si ho nevzal, mladší si ho vzal, když měl asi 3 roky. Dvakrát toho žvíknul a pozvracel se. A takové s tím mám zkušenosti. Nic nezakazuju a jenom mluvím otevřeně s těma dětma. Od malička věděli, úplně od toho nejútlejšího věku, co začali brát rozum, tak věděli, že prostě kus masa je kus bývalého života, který někdo ukončil předčasně a v podstatě s tím nikdy neměli žádný problém a nikdy na mě nějakým způsobem netlačili, že by chtěli jíst nějak jinak doma a oba dva jsou dneska docela striktní a i u toho mladšího, který teda občas se nechá nalákat na nějakou tu sladkost, tak to odmítnutí toho masa je zcela jednoznačné. Jenom bych tomu ještě řekla, že právě na tom veganství a těch dětech je úplně nejhezčí, že vlastně těm dětem nemusíte lhát. Že vlastně oni vidí ty zvířata v těch knížkách, vidí, mají rádi zvířata, že jo, přirozeně prostě většina lidí jako má nějak jako pejsky, kočičky, to roztomilí, kravičky v těch knížkách a vy nemusíte jako lhát a vlastně ta láska k těm zvířatům je pro ně přirozená a proto vy jenom akorát v tom pokračujete, tak jak oni to mají nastavený, že prostě mají rádi zvířata a že sami by si asi jako takhle jako nesnědli, takže kdyby jim někdo nedal. Jako, takže u těch dětí je to právě moc hezký, jako, protože oni ty zvířátka prostě mají rádi a mají rádi tu přírodu. Takže mně se to na tom jako veganství a těch dětech líbí, že to je právě takový jako upřímný a vlastně takový úplně přirozený. Jo, poslední dotaz asi, máme 5 minut. Nebo 2 ještě stihneme možná, jo, 2 ještě stihneme, teda poslední. Já jsem se chtěla zeptat ohledně toho lepku. Jsem viděla nějaké studie, že jak to je, že jestli je to opravdu jako nezdravý nebo zdravý, tak jsem se chtěla zeptat, jak máte na to názor třeba k těm dětem, kdyby se dávalo jako lepkový, nebo mělo by se nemělo dávat? Tak já rozhodně si myslím, že je chyba, zamezovat jakémukoliv příjmu lepku u lidí, kteří nemají alergie. Obiloviny jsou velice dobrým zdrojem vitaminu E a spousty dalších látek. A pokud člověk nemá alergii nebo intoleranci na lepek, tak si myslím, že je to opravdu velká chyba ve stravě se tady těchto potravin zbavovat, protože je to široká škála. Na druhou stranu, pokud máte podezření, tak je vždycky lepší se nechat vyšetřit nebo to dítě nechat vyšetřit, abyste mu tím lepkem neublížovali. Stejně tak je to i se sojou. Alergie na soju je taky poměrně běžná, ale určitě já osobně jsem za to vůbec nějak jako kvalitní potraviny obsahující lepek omezovat. Určitě ne. Dobrý deň, ja som sa chcela opýtať, ja mám jednu známu, ktorá teda má malé babetko a prichádzajú z časy, alebo sú z časy aj na kojeneckej výžive, ale mali teda zistili momentálne alergiu na mliečnú bielkovinu. Čiže ja som jej na základe toho hovorila o nejakých vegánskych alternatívach, ale ona mi teda odpovedala s tým, že mala je klasifikovaná teraz ako alergička, čiže či je to vlastne spojené s tým, že napríklad keď je klasifikovaná ako alergička, či už nemôže napríklad soju, lebo to býva bežný alergen, či je tam nejaký súvis? No, ďakujem. Jako většinou, když právě je alergie na to kravské mléko, na tom laktózu, tak se právě nahrazuje sojovým mlíkem, jakoby takhle. No, nebo na mléčnou bílkovinu. Jo, tak se nahrazuje, jako většinou se tou sojou nahrazuje, samozřejmě, jako může se stát, že bude alergická jako na víc věcí, ale... Není to pravidlo.
Jestli to tak stačí teda to odpověď. Nebo chcete to mít? Takže já myslím, že ještě je tam jeden poslední dotaz a potom půjdeme tady vedle a můžete nás oslovit individuálně a ptát se potom po přednášce. Děkuji za přednášku. Já mám otázku ohledně vody, co pijeme. Čili jestli má cenu se zabývat o tom, jaké ta voda má složení, jaké má minerály a jestli to nějak může ovlivnit potom to celkovou složení té stravy optimální. Například v Brně se obecně ví, že je výrazně tvrdá voda, je tam vysoký obsah vápence a tak dále, protože se bere z hlubinných studní krasových. Na rozdíl od jiných měst, může být toto zdroj vápníku? Já nevím, asi... Jo. Ano, no, já třeba úplně teda nevím, jak je složení brněnské vody, ani kolik tam toho vápníku je, tak jako... Asi každý minimální zdroj vápníku jako může být zdrojem vápníku, jako cokoliv obsahuje vápník, i ten špenát je zdrojem vápníku, akorát samozřejmě záleží na té vstřebatelnosti a na tom, kolik tam toho je, ale já třeba nevím, jak je to tady s brněnskou vodou, nevím, jestli k tomu něco... Dusitanu hodně říkáte. Mhm. Jo. No samozřejmě, pro ty děti malé by se ta voda měla buď kupovat konecká, nebo převařovat, to jako něco jiného. No. Tam to může být zdrojem různých věcí, které nechceme. Ale nevím, jestli ty k té vodě něco chceš říct, ty si máš nějaké zkušenosti. Já nevím teda vůbec, jaká je v Brně voda jako se složením, takže asi nedokážu úplně tak odpovědět. Ale jako pokud tam nějaký vápník je, tak se asi z toho nějak částečně vstřebá. Určitě, já myslím, že pokud... Člověk je opravdu fanatik a chce všechno řešit do důsledku a počítat si, tak i to složení vody má vliv. A já osobně nejsem úplně příznivcem toho, aby jsme si úplně všechno zapisovali a počítali každý den. A já doporučuji lidem běžně prostě jednou za dva měsíce si zapsat, co konzumovali jejich děti a dát si to do nějakých těch kalorických tabulek a tady nechat si vyjet množství jednotlivých živin, které získali. A když zjistí, že třeba měli v těch dvou třech dnech nějaký problém, tak se zaměří na to, jestli ho neměli dlouhodobě a případně trošku upravit ten svůj jídelníček a pak za měsíc to zopakovat. Takže my vám asi tímto děkujeme za pozornost a jestli budete mít nějaké dotazy, tak za námi ještě můžete přijít. Naschledanou.